Já tě nefotím. Jo, jasný. Mě natáčí. Já říkám, až spadneš. Kurva, já jsem to nenatočila. Do prdele. To, já jsem se narazila o mobil. Počkej, co děláš? Natáčím. Prý, já jsem to nenatočila. Já jsem jenom natočila, jak jsi byla na zemi, vole. Teď mám spadnout znovu. Jo. Jak ti mám jako No nevím. Mám se rozjet? Na tebe po břiše? Dělej. Ne, blázni. Jsou to jenom uši. To nejde takhle. Au. Vyjdem se tam natáčet. Za chvíli. Co? Za chvíli. Co za chvíli? Že přestanu natáčet. Proč? Jen tak? Ať to může doma se pustit potom. Ať řeknu, co má za tragéda ve třídě, vole.